málo kdo dokáže vyvinout jakoby takový tlak na soupeře. Já tam udělám všechno, klidně v tom ringu chcítnu, abych tam prostě vyhrál. Dneska takovej hodně rozbitý trénink, protože jsem fakt zavařený, je teprve pondělí. Já mám třetí trénink, už jsem PMI, to jsem přetrénoval z minulého týdne. Takže dneska to bude takový vyházení a spíš technika. Luky ke mně chodí na lapy cca od doby, kdy přišel do Patronu, což jestli se nemejlím, bylo před Znojmem. No, cca rok chodím takhle lapovat. Samozřejmě má svého pořád starého hlavního trenéra, ke mně chodí jenom na lapy a na sparingy sem chodí samozřejmě pomáhat s Vasilem, protože jsou oba dva křížová váha, nebo měli by být křížová váha, ale nejsou, nevadí. Každopádně pro Vasila je to, si myslím, jeden z nejdůležitějších sparingů, který vůbec jakoby on tady v České republice má, protože málo kdo dokáže vyvinout jakoby takový tlak na soupeře, jako je Luky, a to prostě, když to on rozbalí, tak pro toho i zkušeného Vasila je prostě extrémně těžký, aby mu ten tlak zastavoval nějakou vstřícnou, což samozřejmě Vasil potřebuje zažívat tyhle ty stavy. Takže pro nás samozřejmě oni se vzájemně dost doplňují, takže za mě je super. Byl jsem na velkých sparingách venku u Čišlaka v Polsku, to byla bývalá světová šestka na boxreku, myslím, že teď aktuálně nějaká 17-18. Ještě je to takový hodně silový typ a přebíjící typ, takže pro mě úplně skvělý, že jsme se mohli přebít úplně do sraček, když to řeknu takhle prostě. Sedlo mi to ty sparingy, bylo to fakt super, tím jsem se i v hlavě ujistil, že na to opravdu mám, protože jsem se světovou šestkou byl pade, krásně jsem ho nahulil, měl jsem ještě do toho 20 rukavice, mám nějaký 18, takže jsem byl i nezvyk pro mě, tak v takhle velkých rukavicích nespáru, bylo to pro mě nový, měl tam svých 7 trenérů, i na psychiku tyhle ty věci super zažívat, já jsem byl absolutně v klidu, mám psychiku dobrou, takže tím jsem si zase potvrdil to, že prostě jsem opravdu sportovec a posouvá tě to v hlavě, cítíš se dobře, prostě odboxuješ takhle vyrovnaný sparingy šestkou, prostě se světovou šestkou, tak si řekneš wow, no tak asi dělám ty věci dobře, trénuji dobře, dělám to prostě správně. Teď se připravu, teď tady chodím sparovat s Vasilem, krásně trefuju Vasila, opravdu vyrovnaný sparingy, dovolím si říct, že jdou i za mnou ty sparingy někdy, to samý třeba teď s jeho soupeřem, s Vláďou Řezničkem, teď jsme měli spolu 12, jsme byli spolu úplně super, Fíza skvělá, tyjo, taky vynikající boxer, takže cítím se jako dobře a myslím si, že mi tohle prostě posouvá dál a jestli chceš opravdu vyrůst a být někde jakoby dobrý, tak ti ani nic jiného nezbyde, protože Česko je malý rybníček a pokud míříme pro pásy, tak se musíme s těma lidma, co pásy mají, připravovat. Český titul heavyweightu si myslím, že by klidně mohl boxovat jakoby hned. Tam jakoby není na co čekat, protože když si to vememe, Tomáš Šálek je teďka inaktiv, netrénuje. Pavel Šour už asi šestkrát ukončil kariéru, tak já nevím, jestli ukončil. Pak tam, koho tam máme, pak tam je Václav Pejsar, ten už taky trošičku jakoby nám stárne. Pak tam je samozřejmě náš palec Reisinger, což samozřejmě takovýhle zápas určitě nechci, ale myslím si, že Luky může jít z fleku o český titul v heavyweightu. Zakročíš si sem. Převalíš to na druhou stranu a palíš to zadní háčky. Chtěl bych boxovat MGM, Granota ve Vegas, to je můj takový sen, který si určitě třeba do roka a půl splním. Takže tam chci spárovat, tam chci prostě zápasit. Už jenom kvůli té tradici prostě, byl tam Mikey, Ali, Mayweather, Canelo, prostě Fury, Wilder, prostě moje topy, moje srdcové záležitosti a chtěl bych prožít tu atmosféru. Je mi úplně jedno, s kým tam půjdu, kdyby tam stál Mike Tyson, vletím do Tyson na 1000%, to úplně na salámu prostě, abych byl slušnej. Takže jenom tahle příležitost se neodmítá, když to přijde, tak tam udělám všechno, klidně v tom ringu chcípnu, abych tam prostě vyhrál. Běžte se na Lucernu, předvedu tam za sebe samozřejmě to nejlepší.
Samozřejmě půjdu po knockoutu jako vždycky, fight bomby. Myslím si, že jsem prostě o level dál, jak jsem říkal, co se týče profi, co se týče obrany těchto těch věcí, chtěl bych to tam všem ukázat, chtěl bych ukázat rozdíl, protože můj soupeř je amatérský boxer, já jsem profi boxer, chtěl bych ukázat prostě rozdíl tady v tom, byť boxu je taky profi, to ne, že nemá kvality. Právě, že hodně lidí si myslí, že to podcením, nebo že tam jdu s nosem nahoru, ne. Já si absolutně uvědomuji nebezpečí mýho soupeře. Můj soupeř není úplně technický typ přesně jako já, takže jsme dost takový hospodský rváči, dejme tomu. Má taky bomby, taky ustojí nesmysl, takže já tenhle zápas naopak vůbec nepodceňuji a vím to riziko, co může přijít. Sice mám železnou bradu, mám bomby, ale prostě ta chytrost tam musí být a je to i hodně o gameplayu, 6 kol, už nejsou 3 kola. Takže to ono, to bych tam chtěl všechno prodat a uvědomuji si nebezpečí tohoto zápasu. Vím, že to bude těžký zápas, nebo je to zápas zadarmo a takhle tam jdu s tím v hlavě.